Krásný den, přátelé, já vás vítám u druhého dílu mého podcastu Netradiční výsevní kalendář. Dneska si budeme povídat o plodové zelenině. Do plodové zeleniny řadíme rajčata, papriky, lilky, mochyně, okurky, dýně, cukety, patizóny, melouny. A vlastně všechnu zeleninu, která se sklízí právě jako plod. Já se dneska nebudu věnovat úplně všem druhům plodové zeleniny, budu se věnovat jenom lilkovitým rostlinám, to znamená rostlinám z čeledi lilkovité, tedy rajčatům, paprikám, lilkům a mochyním. Je to z toho důvodu, aby tento podcast nebyl příliš dlouhý a aby se to dalo doposlouchat. Obrázky vám budu měnit podle toho, o které rostlině budu právě mluvit, takže si to můžete potom posunout. A jak už jsem minule řekla, pro mě u výsevů není vždycky důležité jenom nějaké datum, které nám někde někdo uvede a řekne, ale je pro nás důležité, aby jsme se dívali na to, v jaké oblasti pěstujeme, jaké máme podmínky doma pro předpěstování a hlavně na to, co ty rostlinky potřebují a za jak dlouho nám začnou plodit. Což, jak si dneska povíme, bude důležité hlavně a především u mochyní, které mají úplně nejdelší vegetační dobu vůbec. Já začnu u té podle mě nejoblíbenější plodové zeleniny a to jsou rajčata. A u rajčat bude doba klíčení mezi 4 až 5 dny, pokud jsou ta rajčata čerstvá, a až 2 týdny, pokud máme semena koupená, tedy už předpřipravená z minulého roku. To znamená, že já osobně nepočítám úplně do vegetační doby ten výsev, protože ten výsev právě může vždycky s tím pohnout, i třeba o půl měsíce, u paprik třeba až o měsíc. Takže je docela dobré si u všech zelenin, nejenom u rajčat, udělat zkoušku klíčivosti, především když máte kupovaná semena a nejste si jisti, jak budou klíčit. Poté, co nám teda semínka vyklíčí a máme malé klíční rostlinky, tak já začínám počítat vegetační dobu a ta je obecně stanovena u rajčat někde kolem 4 týdnů, to znamená 120 dní. A vegetační doba znamená, že je to opravdu od toho vyklíčení, od toho, kdy začne to semínko klíčit, po první sklizeň, tedy po první plody. Obecně počítáme dobu pro předpěstování sazenic optimálně mezi 50 a 60 dny, což jsou cca 2 měsíce. Já jsem si tady udělala pár takových poznámek k některým typům rajčat. Například tornáda, to jsou taková, řekla bych, hodně oblíbená rajčata, hodně známá. Tak u nich se uvádí na webu, nebo na některých webech se uvádí vegetační doba 80 dní. Někde tam není napsaný vegetační doba, ale doba zrání. A těch 80 dní není celková vegetační doba od vyklíčení po sklizeň, ale je to v podstatě brané od výsadby na pozemek po sklizeň. Řekněme, že by to mohlo být brané ještě jakoby od prvních květů, tedy od té doby, kdy ta rostlina začne kvést. Tudíž k těm 80 dním si musíte přičíst ještě dalších 50 nebo 60 dní pro předpěstování sazenice. A opravdu myslím si, že takhle extrémně krátkou vegetační dobu žádná rajčata nemají, jenom to občas bývá špatně uvedeno na webu. Tedy, když si to spočítáme, tornáda zrají od prvních květů nebo od výsadby, řekněme 80 dní plus 60 dní předpěstování, a dohromady to máme až 140 dní. Tedy potom si nastavíme dobu výsevu tak, abychom krásně do konce léta nebo prostě do konce naší vegetace průběžně mohli sklízet. Jako další tady mám uvedena býčí srdce. Býčí srdce jsou taková ta masitá velká rajčata. A mám tady ještě jedny takový velký a to jsou tyčková rajčata Gigantomo. A já mám vlastně ještě něco takového podobného taky, ten krásný krupný. To jsou taková ta velká masitá opravdu. A tam už je ta doba zrání 100 dní plus teda těch 50 až 60 dní pro tu sazenici. Samozřejmě ta doba se může trošičku lišit,
jsou to takové, řekněme, obecné údaje a opravdu velmi bude záležet na tom, jaké podmínky my těm rajčátkům dáme, jaké podmínky budou mít pro růst při předpěstování doma, jaké budou mít třeba teploty, protože jsou opravdu teploty, které mohou zastavovat kvetení nebo úplně zastavovat růst. Tady mám pár rajčat, která jsem si poznamenala, že vám řeknu jejich vegetační doby. Jsou to třeba tyčková šery rajčata Gold Krone. Jsou to žlutá šery rajčátka, která mají dobu zrání uvedenou jako 65 až 70 dní, plus tedy 50-60 dní pro předpěstování a dostáváme se zase na 120 až 130 dní. Tedy opravdu těch 120 dní je takový jako opravdu univerzál, ty 4 měsíce od doby, kdy vám ta semínka začnou klíčit. Potom tady mám keříčková Therion a keříčková Latach. U Latach se uvádí, že mají dobu zrání pouze 50 dní, plus tedy těch 60 dní, to znamená, že je to nějakých 110 dní. Je to jedna z nejrychlejších odrůd, jedna z nejkratších vegetačních dob, kterou jsem kdy u rajčat zaznamenala. Takže keříčková rajčata Latach. Velice, velice raná odrůda. A já už jsem v jednom ze svých videí předešlých o rajčatech řekla, že v podstatě se dá trošku odhadnout, jak dlouho budou ta rajčata zrát, jak dlouho budou mít vegetační dobu a podle toho, jakou mají barvu a jak jsou velká. A tak jak jsem říkala, ta bičí srdce nebo ta gigantomo, krásný, krupný a tady tyhle ty velký rajčata, tady ta velká rajčata, opravdu velká masitá, bývají často opravdu pozdní. Opravdu to trvá dlouho, než dozrají. A říkala jsem, že docela rychlí bývají ty žlutý malý rajčátka. Nicméně bych chtěla dodat, že pokud jsou to šery rajčata a jsou šlechtěna nebo jsou šlechtěna tak, že jich dozrává více na jednom vianu, to znamená, že potom nesklízíte po jednom rajčátku, ale můžete sklidit celý vian, tak ta rajčata nemusí být úplně raná. Naopak, jo? Tam bude to trvat, než dozrají všechna ta rajčata na tom jednom vianu. Takže opravdu ta doba tam může být 130 a více dní. A jsou dokonce některá uváděna, třeba Sweet Aperitif je uváděn jako polopozdní odrůda, což jsou právě šery rajčátka. A navíc jsou velmi sladká ve zralosti. Takže to i to tam vlastně trvá dlouho, než se to všechno v tom rajčeti nakumuluje, než to tam všechno dozraje. Takže opravdu je potřeba se na to podívat. Proč mluvím o té vegetační době? Mluvím o tom hlavně z toho důvodu, že pakliže jste zvyklí vysévat rajčata co nejpozději, třeba začátkem dubna nebo v první polovině dubna, tak u těch pozdějších odrůd si tím můžete naběhnout na hodně, hodně pozdní sklizeň. A samozřejmě, pokud vám to tak vyhovuje, není problém. Nicméně u rajčat nám může sklizeň a takový to průběžný sklízení už třeba od poloviny srpna překazit některá z plísní, která může být pro ta rajčata nebo pro ty rostliny naprosto fatální. Je možné, když si kupujete rajčata na internetu, tak tam bývá vždycky doporučená doba výsevu, bývá to i vzadu na tom pytlíku a opravdu tam může být doporučený i únor. Je tím myšlena většinou ta druhá polovina února. Samozřejmě potom záleží na tom, jak moc si chcete s rajčátkama vyhrát, protože z toho února ta rajčata můžou být opravdu hodně, hodně vysoká a hodně vytažená. Takže tam potom bude záležet už i na těch teplotách a k těm já se brzy dostanu. Poslední věc, kterou bych chtěla zmínit k vegetační době, je to, že osiváři, tedy semenáři nebo prodejci těch osiv, vám uvádí v návodu i třeba to, za kolikátým vianem se mají rajčata zaštípnout, pokud jsou to samozřejmě tyčková rajčata. Tam se počítá s tím, že vy ty rajčata budete pěstovat nějakým tedy tím učebnicovým ukázkovým stylem. Ve chvíli, kdy vy se rozhodnete, že ta rajčata zaštípnete dřív, je velká pravděpodobnost, že vám budou dříve dozrávat ty plody, které už to nasadilo. Tedy pokud máte strach, že vám plíseň přijde dřív, nebo jste v oblasti, kde chodí plíseň hodně brzy, tak můžete zkusit zaštípnout trošičku níž. A pokud naopak se rozhodnete, že chcete pěstovat trošičku takovým tím pralesovitým džungloidním způsobem, který já mám třeba ráda, tak se ale připravte na to, že se ta vegetační doba, to znamená doba do první sklizně, protáhne, protože ta rostlina krom dozrávání plodů bude mít na starosti ještě vlastně tvorbu dalších plodů a tvorbu dalších květů, dalších zálistků a tak dále. Takže je potřeba vždycky najít
nějaké optimální řešení, aby vám to opravdu dozrávalo. A teď si myslím, že máte všechny informace k tomu, jaká je vegetační doba a kdy ta vegetační doba je opravdu nastavena správně. Je to tedy ve chvíli, kdy vy pěstujete podle toho, jak vám uvádí právě ti semenáři nebo ti prodejci. To je potom naprosto ideální a učebnicový příklad. Jakákoliv chyba, jakýkoliv třeba chybný otužování těch rostlin, kdy vy ty rostliny budete vystavovat nižším teplotám, mohou zastavovat růst těch rostlin. No a já jsem se konečně dostala k teplotám. Začneme tedy u ideální teploty pro klíčení semen. Ideální teplota pro klíčení semen je 22 až 25 stupňů Celsia, tedy taková vyšší pokojová teplota někde nad radiátorem. A nicméně rajčata by měla klíčit i v teplotách nad 9 stupňů. V některých publikacích je dokonce uvedeno, že se rajčata dají vysévat přímo na záhon a vysévají se právě na konci dubna nebo na začátku května. Samozřejmě tady tenhle ten přímý výsev bývá popisován v publikacích, které se týkají komerčního pěstování rajčat, obzvláště rajčat, která jsou potom mechanizovaně sklízena. A tedy pokud byste to chtěli vyzkoušet, tedy ten přímý výsev, a nemáte nějaký zateplený nebo teplý skleník a nemáte foliovník a chtěli byste to zkoušet do volné půdy, tak vám doporučím jenom zkuste si sehnat právě nějakou z těch ranějších odrůd, jako je například ten latach nebo ten terion, nějaké to keřičkové rajče, anebo nějaké hodně rané tyčkové rajče. Optimální teploty pro pěstování rajčat jsou kolem 20 stupňů. Uvádí se 20 stupňů plus, ale samozřejmě je to závislé i na tom, jaké je světlo. Těch 20 stupňů plus je uváděno v době, kdy už jsou rajčata na finálním stanovišti, tedy někde v té volné půdě nebo ve foliovníku. A potom ta rajčata krásně rostou, kvetou a plodí. Je to úplně ideální teplota, 20 plus, dejme tomu do těch 30 stupňů. Ve většině publikací už je potom zase uváděno, že nad 30 stupňů, někde je uváděno až nad 35 stupňů, že se mohou vyskytovat jakési poruchy růstu. Další takovou problematickou teplotou může být teplota pod 10 stupňů, kdy mohou rajčata zastavovat svůj fyziologický růst. Někde se uvádí 10, někde se uvádí zase třeba 8 stupňů. Z mé zkušenosti já vím, že krátkodobě ta rajčata zvládnou, já jsem to říkala už dříve, ale zvládly třeba i 0. Určitě bych nikdy nedoporučila tohle to zkoušet. Je to takový trošku hazardování s těma sazenicema. Ale může se stát, že je vysadíte dřív, nebo je vysadíte i ve správném termínu, ale klesnou teploty a ta rajčata vám to přežijí. Nicméně není vhodné ta rajčata vystavovat záměrně nižším teplotám, než je 10 stupňů. Protože potom ta rajčata nebudou dobře růst a můžou vám potom opravdu hodně oddalovat tu plodnost. Další teplotou, kterou bych zmínila, je dlouhodobá teplota pod 15 stupňů. A potom by ta rajčata mohla přestat kvést. To znamená, že by nenasazovala vůbec na plod. To se nás v létě úplně netýká dlouhodobě, ale může to být samozřejmě problém potom, kdyby jsme ty rajčátka dali dřív a čekali bychom dřív plody, ale teploty by byly často pod těch 15 stupňů. Takže se může stát, že je vysadíte právě do toho foliovníku, protože už tam jsou ty teploty nad 10 stupňů, ale pokud je budete mít dlouho pod těma 15 stupněma, tak se může stát, že nebudou kvést. Tedy se vám zase trošičku můžou opozdit. Ale to se jedná opravdu o to, že jsou ta rajčata dlouhodobě pod 15 stupňů. Ne, že jsou jednorázově nebo dva dny po sobě, nebo že v noci je 15 stupňů. Musí to být dlouhodobě pod 15 stupňů. Další teplotou, nebo další taková zajímavost, likopen, to je barvivo, které se tvoří v těch rajčatech, tak ten má také své teploty, při kterých se už netvoří. Takže aby se nám tvořilo tady to barvivo, tady ten likopen, tak je potřeba, aby ta rajčata dozrávala mezi teplotami 16 až 35 stupňů. Je tam opravdu docela velký rozmezí, ale jak vidíte, pod 16 stupňů už ta rajčata nemusí vůbec dozrávat. A může se stát, že pokud jsou ty teploty opravdu hodně vysoké,
tak zase nemusíte rajčata správně dozrávat. A to už jsem zmiňovala, že tam může docházet i k poruchám růstu. Při hodně nízkých teplotách, řekněme pod těch 10 stupňů, které se uvádí, mohou i opadávat plody a uvádí se, že pod 13 stupňů Celsia potom u rajčat neklíčí pyl. To znamená, že tedy nenasazují na plody. Takže, jak vidíme, rajčata jsou skutečně teplomilnou rostlinou. Samozřejmě všichni máme nějaké své zkušenosti a já stále ráda pročítám různá zahradnická fora. Nicméně já za sebe nedoporučuji, aby rajčata byly delší dobu v teplotách pod 10 stupňů. Raději se držte při pěstování rajčat, pokud chcete, aby vám opravdu už kvetla a aby ta rajčata dozrávala, plodila a dozrávala, tak se držte v tom rozmezí 16 až 35 stupňů. Což samozřejmě v létě tady tyhle teploty vůbec nemusíte řešit. A to, co musíte řešit a to, co byste měli řešit, jsou teploty při předpěstování. Úplně takovou klasickou začátečnickou chybou bývá, že dáváme vlastně klíčit semena do vyšších teplot a potom tam ty rajčata necháme. Necháme je v těch vysokých teplotách. Samozřejmě někde není možné tu teplotu snížit, pokud žijeme v bytě nebo v domě, kde nemáme žádnou chladnější místnost s nějakým dobrým oknem, tak nemůžeme tu teplotu snížit, ale je ideální, pokud by se po vyklíčení ta teplota snížila na nějakých 18 stupňů. To znamená, že pakliže máte možnost ta rajčata dát třeba mimo ten radiátor nebo mimo tu část, třeba mimo kuchyň, kde je opravdu hodně teplo, protože se tam třeba vaří, tak je to ideální, abyste je dali do nějaké chladnější místnosti, třeba do ložnice. Samozřejmě nejsme velkopěstitelé, takže musíme ty naše podmínky trošku přizpůsobovat a ne vždycky je to možné. Tedy, jak jsme zjistili, tak ideálními teplotami pro pěstování rajčat je 16 až 35 stupňů. Ideální vegetační doba, nebo taková ta nejčastěji uváděná vegetační doba je 120 dní. A úplně nejběžnější doba pro výsev je polovina března. To jsou taková obecná doporučení, nicméně můžeme si s tím pohybovat podle toho, jak my sami chceme, jaká jsou naše očekávání, jak velké chceme sazenice, jak staré chceme sazenice, jestli chceme vysazovat s prvními květy například, což se mimochodem i doporučuje v některých publikacích. A co bych asi chtěla zmínit ještě, pokud si vezmete nějakou publikaci, která je určená spíše velkopěstitelům a píše se tam o tom, jak se to pěstuje komerčně, tak počítejte s tím, že tam jsou tyhle ty informace nastaveny nejenom proto, aby z těch rajčat byl nějaký výnos, ale aby tam ty všechny na sebe navazující technologické operace byly i ekonomicky výhodné. Je to prostě, je tam někde vždycky udělaný nějaký kompromis, aby to bylo opravdu poměr cena-kvalita. Takže vy si to můžete uspůsobit podle sebe. Jsme zahrádkáři a záleží jenom na vás, jak vy to budete pěstovat a myslím si, že pokud jste to doposlouchali až sem, tenhle ten můj podcast, tak teď víte o rajčatech snad úplně všechno, co byste o nich měli vědět. No a já jsem se pomalu dostala konečně k paprikám a papriky začneme zase tedy tou dobou klíčení. A doba klíčení paprik se uvádí většinou 1 až 2 týdny. Z mé zkušenosti, pokud máte čerstvou papriku, například z obchodu, může to být i 5 až 7 dní. Klíčí velice rychle, do jednoho týdne máte klíční rostlinky. A nicméně, pokud máte starší osivo, nebo u některých druhů paprik, může klíčit osivo 3 až 4 týdny. A dokonce vím, a měla jsem takové papriky, které klíčily díl jak 4 týdny, to znamená déle jak 1 měsíc. Tedy, když pominu zase tady tu dobu klíčení, kdy já si myslím, že pro vás je zase relevantní informace, že byste si měli udělat zkoušku klíčivosti, pokud nevíte, jaká to jsou semena, jak jsou stará. Pokud je máte někde koupená, je dobré si udělat zkoušku klíčivosti. A ideálně si ji naplánujte tak, pokud by ta semena klíčila měsíc, tak ať víte opravdu, kdy začnou klíčit v té době, kdy vy chcete vysévat. Pokud vy budete chtít vysévat třeba v polovině února, klidně si hned po Silvestru
zkuste, dejte si zkoušku klíčivosti, pokud už ta semena máte pořízená, koupená, a nebo prostě v polovině toho ledna případně. Ať jenom víte, že vám to opravdu 100% klíčí. Protože potom se opravdu začínají množit dotazy, kdy lidé visejí v březnu a na začátku dubna se ptají, proč jim papriky ještě nevylezly. A myslím si, že s vegetační dobou paprik, která je uváděná vesměs od 130 do 150 dní, to je zase takové to obecné, to jsou taková ta obecná čísla, tak si myslím, že pro vyklíčení paprik ten duben už není vůbec optimální měsíc. Takže zkouška klíčivosti a potom se budeme dívat na vegetační dobu jednotlivých druhů paprik. Vegetační doba paprik také závisí na tom, kdy my ty papriky sklízíme, v jaké je jejich barvě, protože papriky jsou nejprve zelené, a potom jsou takové samozřejmě do žluta, oranžová, pak jdou do červené a do takové tmavě červené. A když jdou do té tmavě červené, tak právě ta tmavě červená se uvádí jako botanická zralost, tedy zralost, kdy se berou semena. Nicméně taková ta zralost, kdy my tu papriku chceme konzumovat, kdy my ji chceme zpracovat, tak to je ta doba, kdy my budeme sklízet. Tedy ta vegetační doba se nepočítá vždycky až do té sítě červené. Počítá se do té barvy, kdy my budeme sklízet. Například já jsem si tady udělala poznámku, já jsem si pořídila papričky hamík a papričky hamík se sklízí sitě oranžové. Jsou to drobnější papričky a mají být sitě oranžové, je u nich uváděno, že je to poloraná odrůda. A co se týče výsevu, tak je uváděn leden, únor i březen. Už jsem to také několikrát zmiňovala ve svých videích i myslím, že v podcastu. Nicméně jde o to, že pokud vy si domů nepořídíte světla pro přisvětlování, tak zvažte pěstování od ledna. Nicméně pokud dáte v druhé polovině ledna, papričky vám vyklíčí na začátku února třeba, myslím si, že budete ty papričky mít vytaženější. Za mě to až tak úplně nevadí. Ale chcete-li mít opravdu pěknou sadbu a chcete-li pěstovat od ledna, je lepší pořídit si dneska nějaké přisvětlování, alespoň ty obyčejné amatérské LED lampy. Tady je ta vegetační doba, ta úplně obecná vegetační doba, která je uváděná 130 až 150 dní. Samozřejmě mohou ty papriky mít kratší vegetační dobu, třeba 120, ale i podstatně delší vegetační dobu. Je to zase dané třeba tím, jestli ty papričky jsou malé, jestli jsou tenkostěné nebo tlustostěné a samozřejmě v jaké barvě je chceme sklízet, jako pro jakou barvu jsou pěstovány, pokud to říkám správně a srozumitelně. Takže pokud si koupíte třeba afrodity by měly být tlustostěný, žlutý papriky. Oni samozřejmě, když je tam necháte díl, budou tu barvu měnit dál z té žluté do oranžové, pak do červené, ale sklízí se jako žluté papriky. Nicméně jsou tlustostěné, takže ta vegetační doba je pořád docela dlouhá. No a když si to spočítáte, že řekněme, že teda ta nejkratší doba je 120 dní, to je úplně jak u rajčat, jo, 120 dní, to jsou 4 měsíce. Takže tam by potom stačil březnový výsev, aby vám ty papričky potom došly v polovině léta a krásně prostě do zralosti a mohli jste sklízet. Když to tedy spočítáme, vysejeme v březnu, určitě v dubnu už máme klíční rostlinky, to je duben, květen, červen, červenec a na konci července by bylo možná sklízet. Samozřejmě zase je ta vegetační doba závislá na tom, zda těm sazenicím dáváme naprosto ideální péči. K té ideální péči samozřejmě patří i ideální teploty. Takže se teďka podíváme na to, jaké teploty paprika potřebuje. Teploty pro klíčení semen se uvádí, že se pohybují mezi 26 až 30 stupni, což je samozřejmě ideál. Opravdu ideální je papriky viset do substrátu, zakrýt alespoň igelitem nebo prostě mít pařník a dát to na topení. Ve chvíli, kdy nebo na nějakou podložku, která vám zatopí na těch 30 stupňů, protože věřím, že 30 stupňů doma opravdu nikdo nemá. A potom, co vám ty papričky vyklíčí, vystrčí hlavičky ze substrátu a rozvinou svoje děložní lístky, je potřeba, aby se okamžitě přesunuli co nejvíc na světlo. A nebo potom pod to přisvětlování, pod ta LED světla. Po vzejítí, tedy když máme už rostlinky na světle,
je ideální teplota mezi 20 až 22 stupňů přes den a přes noc potom 14 až 16 stupňů. Opět se dostáváme někam, kde tyhle teploty asi pravděpodobně doma nenastavíme. Jsou to naprosto ideální teploty. A co se týče paprik, tak k těm teplotám si toho můžete na internetu hodně nastudovat, protože zrovna papriky, čili papričky, ale i obyčejné papriky, bývají často jedním z předmětů pěstování full indoor, to znamená v takových těch skříních pěstovacích, a je o tom opravdu hodně, hodně napsáno. Takže myslím si, že ty teploty si krásně dohledáte úplně kdekoliv. Včetně třeba toho, jaký teploty by měly být u kořenů těch rostlin, což je tedy třeba 20 stupňů. A je tam i vysvětleno, proč a tak dále. Já si myslím, že toto tady úplně rozebírat nemusím, protože my neovlivníme úplně ty teploty u kořenů. Navíc pěstování, řekněme, ve volné půdě nebo i ve foliovníku, ve skleníku, je pro ty papričky přirozenější, takže my nemusíme ty teploty až tak moc hlídat, tak jak je hlídají právě tady v tom full indoor pěstování. Mimochodem u paprik se uvádí, že je to asi nejnáročnější teplomilná rostlina, kterou si takto můžeme předpěstovávat. A tedy asi by někteří řekli, že není úplně ideální pro pěstování pro nějaké začátečníky. Nicméně já si myslím, že až tak složitá ta paprika na pěstování opravdu není. Takže určitě i začátečníci jděte do toho, i když to někdy vypadá velmi složitě, obzvláště protože o paprikách už toho bylo napsáno tolik, že to může vypadat opravdu, že je to nějaký velký vysokoškolský problém to vypěstovat, ale ne, není. Normálně zasejte a normálně to vyzkoušejte. Já se vrátím zpátky k těm teplotám. Já jsem říkala, že optimální teplota pro klíčení je 26 až 30 stupňů. Minimální teploty u většiny paprik jsou 12 až 15 stupňů. Minimální teploty pro růst paprik jsou 14 stupňů. A na to bychom měli myslet i při otužování. Pakliže chceme, aby nám ty sazenice stále rostly i během otužování, nechceme je zastavovat v tom růstu, nechceme jim působit nějaký rostlinný stres, tak bychom měli se držet jakoby kolem těch 14 stupňů nejméně. A byť je uváděno, že by neměly jít pod 10 nebo pod 8 stupňů. Ale zase záměrně bych ty rostliny nevystavovala nižším teplotám, než je třeba těch 14, pokud chceme, aby pořád rostly. Naprosto optimální teploty pro pěstování jsou 20 až 25 stupňů přes den a 18 až 20 stupňů v noci. U předpěstování sazenic jsou uváděné teploty 18 až 25 stupňů, tedy to celkem koresponduje s tím, jaké je optimum pro pěstování potom venku nebo prostě na tom konečném stanovišti. Samozřejmě papriky, už jsem říkala, jsou teplomilnou rostlinou, to znamená, že při 0 nebo minus 1 stupních papriky zmrznou. Opravdu je to pro ně fatální teplota, kdy ty rostliny mohou zahynout a velice pravděpodobně se to stane. Rajčata jsou vůči tomuhle odolnější, pokud je máte už nějak otužované, ale ty papriky tyhle ty teploty nezvládají. No a posledním údajem je teplotní maximum. Teplotní maximum se pohybuje kolem 30 až 35 stupni a může nepříjemně ovlivňovat výnos. Takže zase může zastavovat růst, může zastavovat fyziologický vývoj, může zastavovat dozrávání. A to jsou takové asi nejdůležitější informace k paprikám, které já jsem vám chtěla dneska říci. Úplně poslední informací, kterou k paprikám dodám, protože o paprikách už jsem na svém kanálu mluvila celkem hodně, tak úplně poslední informací, kterou vám tady řeknu, je, že ve velkoprodukci nebo podle samozřejmě učebnic a tady těch knih vysokoškolských se ve velkoprodukci vysévají papriky v první polovině března a vysazují se s násadou květních poupat. Což jsem si všimla, že ve veřejném prostoru je takový trošičku dneska diskutovaný téma, že by neměly rostliny kvést, když se vysazují. Nicméně opravdu v těch učebnicích i u rajčat, i u paprik, i u lilků, i u mochyní můžete vysazovat už s květama. Je to vlastně výhoda, protože ta rostlina už se dostala do té fáze, kdy začne plodit a vy budete co nejdříve sklízet. Takže se toho nebojte, že vám ta paprika začne doma kvést. A pokud to budete vysazovat i s prvním malým plodem, tak ani toho se nebojte. Nemusíte ho odstraňovat.
A další rostlinou, kterou tady máme, je další teplomilná rostlina lilek. Lilek vejcoplodý. Lilek klíčí kolem 10 až 20 dnů, to znamená 2 až 3 týdny se uvádí průměrně. A zase záleží na tom, jak staré máte osivo. Vegetační doba lilku se obecně uvádí jako 140 dní. Samozřejmě jsou zase rané odrůdy, to znamená, že třeba takový lilek český raný může dozrávat podstatně dříve. Nicméně nedaří se mi úplně najít veškeré vegetační doby, veškeré údaje, které bych potřebovala tady proto. Nicméně u těch lilků, když si vezmeme, že je to 140 dní, je to něco mezi rajčatama a paprikama. A opravdu je to dobré vysévat od poloviny února, pokud nemáte přisvětlování, až do toho března. Někde je uváděn samozřejmě zase i duben, a myslím si, že to je hlavně zase pro ty opravdu rané odrůdy. A dokonce jsem našla na webu Permasemínek kvapíka. Kvapík, už podle asi toho názvu, bych řekla, že to bude nějaká hodně rychlá odrůda lilku a uvádí se, že dozrává už po 33 až 40 dnech od výsadby. Počítejme tedy, že ta výsadba začíná asi tak jako u rajčat. To znamená, že tam máme tu sazenici starou asi kolem těch 60 dní. To znamená, že ten kvapík by mohl mít tu vegetační dobu kolem těch 100 dnů, 110, 100, 110 dnů podle toho, kdy je vyset. Řekla bych, že lilky jsou spíše takovou okrajovou záležitostí na českých zahradách a nejsem si jistá, jestli jdou dobře dlouhodobě skladovat, takže se spíše pěstují pro přímý konzum. Nicméně, chcete-li, aby vám lilek opravdu pěkně plodil, za mě není problém opravdu od poloviny února začít vysévat. Pokud máte přisvětlování, je to úplná výhra. Já si lilky vysévám klidně i v lednu. Letos jsem vysela v lednu a nevyšel mi první výsev, protože jsem měla staré osivo, takže ve finále mám lilky také z poloviny února. No a vždycky, když vysejete v nějakým termínu, tak potom musíte si posunout i dobu té sklizně. Například někteří semenáři uvádí u lilek český raný výsev únor, březen, duben. A potom si přečtete dole sklizeň od červen, červenec, srpen, září. A proč to takto je? Protože když vy to vysejete v dubnu, tak velmi pravděpodobně nemůžete očekávat už v červnu nějakou úrodu. Takže zase se vracím k tomu, jak se říká, sazenice to doženou. To stáří sazenice nikdy nedoženou. Ta vegetační doba, to stáří té sazenice, bude pořád velmi důležité právě pro nástup té plodnosti té rostliny. Tedy pokud my ty lilky vysadíme, nebo takhle, vysejeme v dubnu, vysadíme je samozřejmě jako všechny ostatní lilkovité rostliny, teplomilné rostliny po zmrzlých mužích, tedy po 15. květnu, tak se nám může stát, že ty rostlinky začneme sklízet opravdu až někdy v září. Samozřejmě tím, že se jedná o teplomilnou rostlinu, jakékoliv nižší teploty, řekněme pod těch 10 stupňů, už u něho můžou zase znamenat jakési fyziologické změny v podobě toho, že už nemusí dobře nasazovat květy, nemusí dobře dozrávat, ta rostlina už nebude fungovat tak, jak by měla. To znamená, že ten výnos od toho září dál bude už trošičku nižší. Pakliže to bude mít podmínky dále růst. No, pakmile přijdou nějaké první přízemní mrazíky, můžeme se s lilkem rozloučit. No a pokud byste si chtěli opravdu urychlit, přispíšit tu sklizeň lilku, můžete vysévat společně s paprikama na konci ledna, ale opět zdůrazňuji, není to doporučováno bez přisvětlování. Ani první polovina února není dobrá bez přisvětlování. No a já už se dostávám pomalu k teplotám. Nejprve tedy teploty pro klíčení. Já jsem říkala, že klíčí 2 až 3 týdny. Po tuto dobu je dobré mít teploty 25 plus stupňů, klidně i 30 stupňů. Uspíší to klíčení těch rostlin. Pro předpěstování se potom uvádí kolem 20 stupňů, takže se mu krásně daří někde doma v bytě. A pokud byste měli možnost na noc snižovat teplotu, tak na noc by bylo ideálních kolem 16 stupňů. No a samozřejmě vyžaduje teploty nad 20 stupňů, stejně jako rajčata, potom ve finále na tom stanovišti a noční teploty by neměly
klesat pod 10 stupňů. Zase je potřeba na to myslet při otužování, takže by se dalo říct, že je to hodně srovnatelné s rajčaty i s paprikami. Vždycky je to kolem těch 10 stupňů, taková ta univerzální, ty univerzální teploty jsou 10 stupňů a nad 20 stupňů, to potom krásně roste. A poslední rostlinou, o které se dnes zmíním, tady v tomhle podcastu o plodové zelenině a konkrétně o lilkovité zelenině, je mochyně peruánská. Mochyně peruánská umí být opravdu obrovským a hlavně širokým keříkem, který se rozrůstá stále do šířky a vytlačuje další a další rostliny. Takže tady u téhle z té rostliny, byť já jsem příznivec nějakého divokého pěstování, tak u téhle rostliny vám od začátku řeknu, že je potřeba ji zaštipovat, aby vám plody dozrávaly. Protože její vegetační doba, často to nebývá úplně uváděno, ale její vegetační doba bude velmi ovlivněná právě tím, jestli ji vyštipujete, jestli ji zastřihujete. A nicméně může to být až 200 dní, 180 až 200 dní. Což, jak jsem si všimla na internetu, nelze úplně dobře dohledat, tady tu délku vegetační doby. Takže co se týče tady té vegetace a tady toho pěstování k mochyním, tak já vám řeknu spíše svoje nějaké zkušenosti teď, protože se běžně uvádí, že mochyně dorůstá třeba do výšky 0,5 metru. A není to pravda. Naše mochyně měly minimálně 180 cm, protože byly vyšší než já, jo? Takže byly vysoký jako můj muž, takže si myslím, že určitě má potenciál vyrůst mnohem víc než nějakého 0,5 metru. Často si lidé mochyni peruánskou pletou s mochyní židovskou. A právě i na tom internetu já se setkávám s tím, že při pěstování někdo vezme jako můstr mochyni židovskou, ale mochyně peruánská je trošku jiná rostlina a je opravdu obrovská a neustále dělá další a další listy, zálístky, kvete dál a dál. Takže ona má opravdu dlouhodobý potenciál pro sklízení. Nicméně pokud my ji nebudeme vyštipovat a zaštipovat, tak je velmi pravděpodobné, že nám plody nedozrají. Mochyni peruánskou můžete pěstovat i v nádobách. Slyšela jsem mnoho doporučení, že je dobré ji pěstovat v nádobách. Za mě je vždycky lepší pěstovat ji v půdě. Nicméně potom už z té půdy nevezmete zpátky dovnitř na přezimování, protože je obrovská a má i obrovský kořenový systém. A u té mochyně já vám k výsevům řeknu jenom jednu věc. Je lepší ji vyset co nejdřív. Uvádí se vždycky březen. Březen se uvádí u všech rostlin dneska z toho důvodu, že v březnu už je ideální světlo. My se nemusíme držet toho března nebo druhé poloviny února kvůli tomu světlu, pokud ta světla máme. Takže zase u té mochyně dá se předpěstovávat od ledna a potom máte tu úrodu daleko větší a bohatší. Samozřejmě teď mluvím o mochyni peruánské, ne o mochyni ojíněné. Mochyně ojíněná je drobnější rostlinka a s tou úplně ještě nemám zkušenosti, takže možná příští rok. Měla by ale dorůstat menší výšky a měla by více plodit, nicméně ty plody by měly být menší. Takže mochyně peruánská je možné ji pěstovat od ledna. Ten výsev může proběhnout v lednu. Mochyni peruánskou sklízíme, když začnou zasychat kalichy. A uvnitř je potom takový žluto-oranžový malý, já bych tomu řekla rajčátko, nebo alespoň tak ten plod vypadá. Uvádí se, že maximální sklizen z jedné rostliny jsou 2 kila. Myslím si, že pro někoho jsou 2 kila z jedné rostliny úplné tabu. Je to opravdu docela těžké na pěstování tady ta rostlinka, nebo spíše na dopěstování. A hodně pěstitelů si stěžuje, že ji nedopěstuje ke zralým plodům. Ještě k tomu pěstování řeknu to, že my jsme pěstovali vždycky mochyni od ledna. Já jsem vždy vysevala v lednu i bez světel. A samozřejmě ty rostlinky jsou potom daleko větší z toho ledna. A pokud nemáte světla, tak jsou vyšší. Můžete ji zase posadit vždycky níž, ale ono to nejde samozřejmě do nekonečna. Nicméně jsou mnohem menší než rajčata. Jo? Není to takový plevel jako rajčata. Ona se hodně rozroste až po výsadbě právě ven v tom květnu. Takže taky zase v druhé polovině května standardně se vysazuje ven. Opět jsou tam ty stejné teploty jako u všech ostatních lilkovitých rostlin. Ideální prostě nad 10 stupňů, pod 10 stupňů zastavuje svůj růst. No a když jsem takto vysevala v lednu a dodržela jsem všechny tady tyhle ty nutné teploty,
Tak jsem začala sklízet někdy v polovině srpna první plody, protože my jsme je nechávali růst hodně na divoko. Nicméně, čím více si posunete ten výsev, tím později to budete sklízet. Výhodu to má v tom, že naproti rajčatům, která už velice brzy okupuje nějaká plíseň, tak u mochyní ta plíseň na to nemá vliv. Takže my ji můžeme sklízet opravdu do toho listopadu. Tedy pokud nemáte doma přisvětlování, není potřeba s tím výsevem spěchat, klidně si ho dejte do té druhé poloviny února, a nebo chcete-li do začátku března. Ale počítejte s tím, že tu rostlinku budete vyštipovat a že i tak se vám bude opravdu hodně, hodně rozrůstat. No a my se podíváme na teploty. Optimální teploty pro růst, vývoj, kvetení a plození jsou teploty mezi 15 až 25 stupňů Celsia. Úplně ideální teploty jsou 25 až 30 stupňů. Samozřejmě tady se počítá těch 15-16 teplota zase v noci. Proto klíčení jsem říkala ideální teploty 25 až 30 stupňů. To je víceméně u všech lilkovitých zelenin stejné. No a samozřejmě rostlina by se neměla dostat pod 10 stupňů nějak pravidelně. Ona to zase krátkodobě zvládne. Ono byť se uvádí, jak strašně moc je teplomilná, a řekla bych, že je odolná téměř stejně jako rajčata. Takže opravdu z té plodové zeleniny úplně asi nejnáročnější na pěstování a na teploty jsou opravdu ty papriky. A jak už jsem poznamenala, v domovině je mochyně peruánská víceletou rostlinou. Takže ona má opravdu velký potenciál pro ty plody, ale bohužel než se dostane od výsevu nebo od vyklíčení těch rostlin k těm plodům, tak může utéct 180 až 200 dní. Takže když si to spočítáte, těch 180 dní je opravdu půl roku. Je to 6 měsíců. Takže já bych tady opravdu neváhala a úplně bych se nepouštěla do dubnových výsevů, protože ta rostlinka potřebuje dlouhou dobu, než opravdu dozraje. No, to úplně neovlivníte jenom tím střihem, ale i musíte myslet na tu délku té vegetační doby, kdy ta rostlina má potenciál opravdu ty plody udělat a aby ty plody byly zralé, tak aby jsme je mohli sklidit. Takže tohle to není úplně jako, že závod o to, kdo bude mít menší sazenici. Zrovna tady u těch mochyní peruánských, já vám říkám svoji zkušenost, spousta lidí v mém okolí to nedopěstuje, ani tu mochyni nechce, ani ji nechce pěstovat, protože s tím má špatné zkušenosti, ale je to proto, protože se u ní z mého pohledu doporučuje extrémně pozdní výsev. Protože podle mě by úplně nejoptimálnější výsev byl opravdu v lednu, aby jsme z toho něco sklidili. A pakliže nechcete pěstovat nic od ledna, tak zkuste právě tu mochyni ojíněnou, která by měla být v tom plození rychlejší, měla by mít i menší vzrůst a měla by mít i větší násadu plodů. A to je za mě pro dnešek k lilkovitým rostlinám všechno. Doufám, že jsem řekla všechny důležité informace, které mohou nějakým způsobem ovlivnit dobu výsevu. Já jsem se k tomuhle počinu rozhoupala z toho důvodu, že se dávají opravdu na internetu nějaká celorepubliková doporučení a spoustě lidem ta celorepubliková doporučení nefungují. Zcela logicky, protože my se opravdu musíme dívat na to, kde pěstujeme, kde máme zahradu. A možná bych jenom ještě doplnila, že třeba lilek a mochyně nemusí být vhodné i pěstovat někde opravdu v nějakých mrazových kotlinách, si myslím, že už opravdu vůbec jako nemají šanci dozrát. A nebo že tam může být velký problém s pěstováním. Na místech, kde se musí rajčata a papriky pěstovat ve foliových krytech nebo ve sklenicích, tak úplně stejné podmínky tam budou mít lilky a mochyně. S tím, že mochyně má extrémně dlouhou vegetační dobu. Takže je potřeba se dívat spíše na tyhle ty věci. Samozřejmě pokud jste už pokročili, tak si s tím trošičku vyhrajete a už budete vědět, kam si ten výsev posunovat. Pro začátečníky můžu říct jenom to. Buďte trpěliví, dívejte se na doporučení na právě těch sáčcích a pokud vám to jeden rok úplně nevyjde, anebo zjistíte, že jste sklízeli opravdu krátkou dobu, anebo že by třeba ta mochyně už jenom chvilku a už by nám došla, prostě už bychom mohli sklízet, zkuste to další rok vyset třeba dřív. Pokud naopak zjistíte, že máte obrovský sazenice a plodí to zbytečně brzo, protože použijete nějaký dřívější výsev uvedený, tak naopak si zase posunete ten výsev trošičku dopředu, blíž k té vegetaci.
Nicméně všechny tyto lilkovité teplomilné rostliny budeme dávat ven, až budou noční teploty vždycky nad 10 stupňama. Jo, takže a vždycky to bude víceméně spíše v tom květnu. Pokud teďka třeba je velice teplý duben, tak určitě dávejte pozor, protože ještě můžou přijít přízemní mrazíky a ještě ty teploty hodně klesají pod těch 10 stupňů. Jsou tam větší výkyvy. Takže určitě bych počkala minimálně na konec dubna na Jižní Moravě nebo v nějakých teplejších oblastech a nebo potom na začátek května a pak začít sledovat ty teploty a vývoj počasí a předpověď počasí. V severnějších částech republiky to bude zase spíše až po tom 15. květnu a někde až po 1. červnu, kdy budete vysazovat ten. Hlavně nic neuspěchejte v tomhle směru, je opravdu potřeba, aby ty rostlinky měly svoje teploty, aby se nám nezastavovaly, aby se nesekaly, aby nám plodily. Já vám přeji krásný den a přeji vám velkou úrodu. Loučím se s vámi a příště si povíme něco o plodové rostlině, o rostlinách tykvovitých. Mějte se krásně!